Děkuji. Další je pan kolega Josef Cozer. Dobrý den. Když jste mě zhruba před 3 měsíci zvolili do výboru regionální rady regionu Severozápad, tak jsem tušil, do čeho jdu, ale realita je trošku ještě nadnesenější a hroznější, než jsem si představoval. A když jsme na minulém jednání doporučovali hejtmanům naším usnesením, jak bychom se v zastupitelstvech měli zachovat, tak v tom usnesení jsme doporučovali přijmout korekce s ohledem na případné ztráty. Já jsem dneska pozorně poslouchal tady dnešní jednání, poslouchám dnešní jednání a hovoří se tady stále nebo většinou o rozpočtu kraje, o ztrátách kraje jako instituce. Vůbec se tady nehovoří zatím, já doufám, že začne hovořit, o ztrátách, které nastanou v obcích a městech a o ztrátách, které pocítí soukromí investoři, kteří investovali do projektů, mají je zasmluvněny a jsou připraveny, nebo některé jsou dokončeny, nebo jsou firmy připraveny dokončit tyto projekty. Já jako člen regionální rady nejsem zodpovědný podle právních rozborů zastupitelstvu svým hlasováním, ale musím tady říci, že jako zastupitel kraje tady nehájím jenom rozpočet kraje jako takového, ale hájím tady zájmy občanů celého našeho kraje, konkrétně našeho Šluknovského výběžku, okresu Děčín, a hrozím se toho, že tady odhlasujeme variantu, která uzavře možnost čerpání dalších peněz na rozvoj našeho kraje, a toho já se nechci účastnit. Já podpořím variantu, která říká, zaplaťme korekce a pojďme, a doplnil bych ji, a pojďme teda žalovat stát, že to zavinil, když všichni říkáme, že na nic nemůžeme. Děkuji za pozornost. Tak já děkuji panu kolegovi. Přihlášená je paní kolegyně Šárka Zímová. Dobrý den, vážené kolegyně, vážení kolegové. Budu asi navazovat na to, co tady řekl můj sousedící z kraje. My se tu bavíme o 2 rozdílných věcech. Jedna z těch věcí je politická odpovědnost, o které tady já musím říct, že souhlasím jak s paní Vackovou, tak s tím, co tady říká Josef Cozer, s tím, co říká teď Kopřenek. Protože neumím si představit, že dám jednoduchý příklad, pracuji v občanském sdružení Děčín, jmenuje se Slunečnice, máme různé pobočky, každá z nich nějakým způsobem čerpá dotace. Já jako předsedkyně volím nebo jmenuji do těchto poboček vedoucí pracovníky a můžu představit, že ten vedoucí pracovník tu dotaci a nemusí ji přímo zneužít. Oni třeba může jenom chybně vyúčtovat, on může nasykat spoustu problémů, kvůli kterým nám potom ten, kdo dotaci přiděluje, ať už je to ministerstvo nebo kdokoliv jiný, tak nám vlastně nejenom ty dotaci vezme, třeba platíme ještě pokutu. Tak v tu chvíli samozřejmě já z toho musím vyvést nějakou zodpovědnost a vyvedu ji tím, že buď ten konkrétní pracovník to zaplatí nebo odejde, ale musím ji vyvést i vůči sobě, protože já jsem ten, kdo to neohlídal a já jsem ten, kdo tam personálně v tu chvíli selhal, když tam toho pracovníka nechal. A to by tady určitě mělo být řečeno, protože zastupitelstvo volí své politické zástupce do toho roku. A to je ta naše odpovědnost právě. I když jsme ji neudělali my, nebo někteří z nás, kteří tady teď sedíme, protože tu jsme noví, tak přesto jako zastupitelstvo odpovídáme za to. Ale to teď neřešíme, to není to, co bychom to teď měli řešit, řešíme něco úplně jiného. Teď řešíme situaci, že velká část měst a obcí čerpá dotace, které má pozastavené, jsou v krizové situaci, kdy vlastně nemají z čeho je proplácet, kdy jsou zadlužené u různých bank úvěry, kdy mají slíbené projekty, kde už jsou návazní dodavatelé, kteří čekají na peníze a tak dále, všechno je zastavené. A ty obce potřebují pomoc. A my teď bychom měli vyřešit to, že jim tu pomoc máme poskytnout. To není o tom, jestli jsme odpovědní tulechy za něco a tím, že poskytneme pomoc, tak přiznáme vinu. To je o tom, že my se máme starat o své obce, o města, která jsou v kraji Ústeckém.
Protože kde je ten náš zájem toho správného hospodáře? Je v tom, že chráníme nějaké své zástupce v roku a proto nebude přizná odpovědnost, anebo je v tom, že chceme, aby ty obce prosperovaly, aby se tam rozvíjely, aby se dodělaly ty projekty, které jsou rozdělané a navíc, aby se realizovaly i další. Proto si myslím, že bychom měli přistoupit k úhradě těch korekcí, ale taky, jak už bylo řečeno, mít tam i nějaké požadavky vůči ministerstvu. Děkuji. Tak, děkuji paní kolegyni.